Vodáci by možná mohli sjíždět řeku bez hrozby pokuty za alkohol. Novela zákona, kterou schválil hospodářský výbor a podpořilo ministerstvo dopravy, je už ve sněmovně. Jenže podle odborníků prolomení nulové tolerance na řekách není dobrý nápad. Dvě piva nebo sklenička vína. Alkohol na kánoji, kajaku, raftu nebo pramici by mohla policie tolerovat až do 0,5 promile. V tuto chvíli stále hrozí nestřízlivým vodákům pokuta až 100 000 korun. I tak to ale řada z nich riskuje. To pivíčko jako jedno určitě člověk si dá a tak něco se možná na té lodičce i popije. Samozřejmě, že neměl ještě. Teprve jdeme. My si rádi dáme pivíčko, no. Teď mám teda v sobě malý pivko, no. Tolerance by platila pro vůdce malých plavidel bez motoru a byla by pouze na úsecích bez nákladní dopravy. Návrh na toleranci do 0,5 promile do sněmovny podala vládní ODS. Podpořit se ho ale chystají i někteří poslanci z řad opozice. Nám opravdu jde o to, aby se podařilo přinést změnu, která na jednu stranu neznamená žádné závažné zvýšené riziko, ale je mnohem blíž normálnímu životu. Když nějaký vodák je na vodě, dá si někde půl piva, tak pak, že by se nemohl vrátit do té lodi, to mně přijde úplně bláznivé. Podle některých odborníků můžou být ale i dvě vypitá piva pro vodáky nebezpečná. Ten alkohol na každého působí jinak. A někdo po dvou pivech už v podstatě bude mít určitou netoleranci té hladiny alkoholu v sobě. Ten alkohol vás ovlivní. Vy si více dovolíte takzvaně a riskujete. No a v případě například převrácení kánoje nebo lodě dojde k nějakému třeba mechanismu úrazu, že se hlavou udeříte o kámen, můžete ztratit rychle vědomí a v podstatě pokud ta osádka je ve stejném stavu jako jste vy, tak vám těžko někdo rychle pomůže. Ty úseky té řeky dají si jet i bez toho popíjení a večer zkrátka v tom kempu si to můžeme všichni společně užít v nějakém stánku u stolu. Některým vodákům by prý ale limit ani 0,5 promile nestačil. To je zoufale málo, teda 0,5 promile. Že by to mělo být teda výrazně, násobně víc teda, tak 1,5. Minimálně 2. Podle statistik většinu zranění na řece utrpí vodáci, kteří v sobě mají alkohol. Lucie Hlubučková, Televize Nova.